vysvětlováno třeba umělé dýchání. Doba se ale dost změnila. Dnes už v několika ohledech platí nové, účinnější postupy. Jakkoliv stále v mnohých z nás mohou přetrvávat o první pomoci mýty a polopravdy. Takže jak se správně pokusit zachránit lidský život? Dozvíte se v reportáži Michaely Nové. Já vím, že se vám to zdá dlouhý, ale tak do 5 do 10 minut jsme u vás. Jediný teď, co mu může pomoct, je to, že bude ten pán opravdu stlačovat ten hrudník velmi důkladně a rychle, jo. 1, 2, 3, 4, 5. Nedávejte mi pána, ten ať masíruje. Je to zážitek, na který nezapomenete asi nikdy. Hledíte do tváře člověku, který může být váš nejbližší, možná jste ho ale předtím ani nikdy neviděli. Každopádně jste vy teď to jediné, co má. Vy teď rozhodujete o tom, jestli člověk, který leží před vámi, bude dál žít nebo možná zemře. Se mu dělá zle, už padá, hele, on zlívá. Už je plně. Tak, prosím nás. Tak, no, tak. Co mám? No, polož toho na záda. No. Zakloňte mu hlavu dozadu. Zakloňte mu hlavu dozadu. Dobře. Zakloňte mu hlavu dozadu. Nic mu nedávejte pod hlavu. Poslouchejte mě, sanitka s lékařem je na cestě. Náhlý stres, strach, moře adrenalinu ve vaší krvi a v hlavě neskutečný pelmel okrajových a nepřesných vědomostí nazbíraných před lety v autoškole. Jak to bylo? Umělé dýchání, stabilizovaná poloha, nohy nahoru, masírovat hrudník v poměru 5:1, nebo je to jinak? Při jediném špatném rozhodnutí nad bezvládným člověkem přitom může být pozdě. Sanitka je na cestě, dispečerka na telefonu, ale umírající jen ve vašich rukách. Ta ochota v těch lidech je, ale ty znalosti, tam prostě cítíme problém, že jsou jednak, buď nejsou vůbec, anebo jsou hodně zastaralé. Podívejte se mu na hrudník. Hodně. Já nevím, jestli se zvedá. Nezvedá. Ne. Říkají, že nezvedá. Dobře, tak musíme masírovat srdíčko. Propnutýma rukama v loktech. Úrovni prsních bradavek. Uprostřed hrudníku. Budou stlačovat srdíčko asi 100krát za minutu. Teď. Za minutu, 100krát za minutu. Teď. Brání se tomu manžel. Teď, vůbec. Tak masírovat. Maximálně jednoduše. To je nejnovější pokyn vydaný Evropskou resuscitační radou pro první pomoc při zástavě oběhu. Stačí pár kroků. Pokusit se jednat s chladnou hlavou, položit postiženého na záda, zaklonit hlavu, když nedýchá, stlačovat hrudník třeba v rytmu vánoční písničky rolničky, zhruba 100krát za minutu. Ostatní nezávažná zranění hoďte za hlavu. Nejdřív srdce. Ze všeho nejlepší je nechat si toho člověka v bezvědomí na zádech, protože na zádech na něj můžu koukat, můžu se dívat, můžu vidět, že dýchá, můžu vidět, jestli nepřestal dýchat, a kdyby přestal, tak můžu začít s oživovacími pokusy. Odpadá umělé dýchání. Zachránce se, a je to pochopitelné, často zdráhá dotýkat se ústy cizího člověka. Vteřiny ubíhají a šance na přežití se snižuje. A hlavně, dýchání z úst do úst zdržuje od nepřetržité masáže srdce, která v nových pravidlech hraje prim. Nic neříká, nebrání se, takže je to člověk, který určitě to potřebuje, a začnu stlačovat ten hrudník pořádně do hloubky, aspoň 5 centimetrů. No a musím hlavně vydržet a vůbec to nepřerušovat, než přijede ta záchranka. Pro naprostou většinu lidí, které postihne náhlá stava oběhu, tak primární problém je v tom, že se jim zastaví srdce. Oni jdou po ulici, do poslední chvíle dýchají, v krvi mají spoustu kyslíku, ve tkáních mají spoustu kyslíku a ta tkáň, kde se ten kyslík nejrychleji spotřebuje, to je mozek, tak ta vlastně nemá žádné zásoby, ale ty zásoby jsou v tom těle. A princip právě té resuscitace bez dýchání je v tom, že ten člověk skolabuje a nějakých těch 8, 10, 12 minut ty zásoby, které jsou v těle, stačí na to, aby pokud tu krev postrkujeme do toho mozku, tak aby ten mozek si vzal aspoň to minimum, které potřebuje, než tam dorazí záchranka. Samozřejmě, jakákoliv pomoc je vždy lepší než žádná, ale zavolat sanitku k bezvládnému tělu, což je vaší povinností, opravdu nestačí. Zjednodušení první pomoci má za úkol lajky více zapojit, ale také odstranit chyby, kterými může zachránce, byť v dobré víře a ve snaze co nejlépe pomoci, paradoxně ublížit. Se předávají věci, které jsou tradičně v podstatě nesmysly, různé podkládání hlav, kdy někdo skolabuje, upadne do bezvědomí a ten, kdo to vidí jako svědek, tak se snaží, aby aspoň
aby aspoň neležel na té studené tvrdé podlaze, tak mu dá třeba tašku pod hlavu. Tím ho v podstatě zabije, protože i když by ten člověk chtěl se nadechnout, tak v této poloze to prostě nepůjde. Jde o vteřiny a první, co vás napadne, je nahmatat puls. Dnes již velká chyba. Rozrušený zachránce ho postiženému většinou nenajde, i když nějaký má. V horším případě ucítí ten svůj, stresem rozpumpovaný v konečcích prstů. Zdržuje se a neoživuje. Ten zachránce si myslí, že cítí tep, to znamená, že není potřeba zachraňovat. A to je špatně. Tam prostě dneska ten tep je úplně opuštěná věc. Pro lajky vůbec není doporučovaný, respektive pro lajky je výslovně nedoporučovaný. Co stabilizovaná poloha? Dříve nejlepším řešením, než přijede sanitka. Dnes ne tak docela. Správně ji použijete pouze, když musíte pacienta na chvíli nutně opustit. Umí spolehlivě zabránit udušení z vratky člověka, kterému je špatně. Ale ještě spolehlivěji zabrání rozpoznání zástavy dechu a srdce. Zachránce opět neoživuje, člověk umírá. Jeden z velmi důležitých fenoménů a prvků, na které se hodně upozorňuje a o kterých se hodně hovoří v těch nových doporučených postupech, jsou to takzvané lapavé dechy, kdy víme, že typickou součástí zástavy oběhu v těch prvních desítkách vteřin až několika minutách jsou takové postupně se jaksi změlčující nádechy, kdy ten člověk zpočátku dýchá vlastně normálně, zhroutí se, ale dýchá normálně. Podle těch starých pouček by měl být otočen do stabilizované polohy. To je špatně. V té stabilizované poloze už nerozpoznáme, že konečně přestal dýchat. Raz, 2, 3, 4. Ten pán se vždycky rychle jako nadechal, tak jako no to je málo, to je špatně. To je jako když šlape po dechu jako kapr, že jo? Masírujete pořád. No nesmíte, to je nejdůležitější, nesmíte přestat. A to ani když uvidíte záchranáře. I snahy o vytažení kluského zapadlého jazyka třeba při epileptických křečích, jeho připichování spinacím šperlíkem kertu či propichování hrdla záchranáři při dojezdech vidí stále ještě často. Nikdy je zde s velkým N. Uvolnit dýchací cesty jde totiž lehce, jedním z nejzákladnějších pohybů. Jazyk, kořen jazyka, kterým se ten člověk dusí, vytáhnu právě tím, že zakloním tu hlavu. Do pusy vůbec nemusím koukat, nic tam neuvidím, uvidím jenom špičku jazyka. Omylů laiků záchranářů je spousta. Nehýbat se zraněným kvůli páteři, přestože špatně dýchá, či zaškrcování tepeného krvácení v místech, kde to je k ničemu a tak dále. To jsou chyby, ale chyby dělané při pokusu o záchranu. Tou ze všeho největší je nedělat nic. Nepřemoci strach, stres či beznaděj, nevnímat dispečery, s nimiž na telefonu je šance na záchranu vysoká, dělat, že mě se to netýká. Stačí 5 minut a možná zachráníte život. Stačí 5 minut a možná někdo zachrání život vám. Pořád masírovat. No, jste úžasný, tak to má pán docela štěstí, že narazil na vás takovýhle šikuli. Pár minut a jsou u vás, tak to vydržte. Pořád máte, jo? Tak děkuju za pomoc, nashledanou. Poručíme větru, dešti.